Ahoj, děti! Na straně označené ž1 ve druhém cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, která nyní použijeme. Co je na obrázku? A první písmeno tohoto slova je ž, jako želva, k, jako kukačka. Ž, jako žehlička. Racek, R. Š. Pozor, š. Šípy. Žebřík, Ž. Cvičky. C. Žížala. Ž, H, jako had, žaludy, Ž, B, protože je zde batoh, a ještě Ž, jako žirafa. Tak to bylo jedno interaktivní cvičení a teďka. Druhé, které nám zbývalo, opět poslouchejte kolegu. Čáp. Čáp. Pastelka nahoru, nebo mi to ukažte. Č. Hokejka. H. Hokejka. Zelí. Z. Zelí. Náušnice. Náušnice. N. Žába. Ž. Kolega říkal žába. Domino. D. Tak a teď pozor, na kterou stranu je to bříško. Na tuhle. D. Domino. Žena. Ž. Žena. Racek. R. Racek. Žirafa. Ž, žirafa. Čineli. Tady je. Č. Čineli. Želva. Ž. Želva. Takže jsme si probrali ještě další dvě interaktivní cvičení, která byla ve cvičení dvě.